Miloš Hubáček, boj o Filipíny, část desátá. Vlna nesouhlasu byla natolik silná, že velitel prvního úderného svazu, viceadmirál Kurita, pokládal za nutné v předvečer vyplutí Klajet, schromáždit na palubě své vlajkové lodi Atago velitele jednotlivých divizí svazu spolu s příslušníky jejich štábu a promluvit k ním. Argumentace, kterou užil, nevyžaduje komentáře. Vím, pravil, že máte mnozí proti tomuto úkolu silné výhrady, ale válečná situace je daleko kritičtější, než si pravděpodobně uvědomuje kdokoliv z vás. Nebylo by hanbou zachovat lodstvo nedotčené, zatímco národ hyne? Věřím, že nám císařský hlavní stan poskytl skvělou příležitost. Protože jsem si vědom toho, jak je válečná situace vážná, jsem ochoten přijmout i tento poslední úkol, to jest proniknout do Lajeckého zálivu. Musíte mít všichni na paměti, že takové věci jako zázraky existují. Kdo může říct, že naše loďstvo nemá šanci změnit nepříznivou válečnou situaci rozhodující bitvou? Ať už japonští plánovači odůvodňovali nutnost a odhalovali vyhlídky operace show 1, jakkoliv, k jedné významné otázce se nevyjádřili. Co se stane, když její počáteční fáze sice proběhne úspěšně, americké třetí loďstvo se nechá odlákat na sever, ale poté, co tam zničí ozavou svaz, se neprodleně vrátí na jich. Kuritovi a Nishimurovi bitevní rodi a křižníky, které nemohou počítat s výraznější pomocí letectva z pozemních letišť, proti stovkám jeho palubních letounů neobstojí. Na tuto otázku buď Japonci vůbec odpověď nehledali, a nebo, jestliže ano, a tady je možné se jen dohadovat, věřili, že škody, které Kuritův a Nishimuru svaz invazním silám způsobí, budou tak katastrofální, že invaze Stroskota a vrchní velitel tichomorského loďstva, Admirál Nimitz třetí rodstvo od Filipín odvolá. V zoufalé situaci, v jaké se Japonsko nacházelo, se císařský hlavní stan chytal každé šance a především hrál o čas. Stále ještě zůstávala, byť mizivá, naděje, že tři roky trvající válka může Američany unavit natolik, že budou přístupni mírovému řešení. První úderný svaz opustil kotviště u ostrova Linga v jednu hodinu ráno 18. října. V poledne 20. října vplul do Brunejské zátoky na severozápadním pobřeží Bornea. Tam lodi zakotvili k doplnění paliva. Svaz skýtal impozantní podívanou. Mohutné bitevní lodi se štíhlými křižníky a torpédoborci, zaplňovali zátoku a při pohledu na ně bylo nemálo těch, kteří věřili, že ještě není všemu konec. Přes všechny ztráty, které japonské válečné námořnictvo od počátku války v Tichomoří utrpělo, první úderný svaz stále disponoval velkou palebnou kapacitou. Kromě bitevních lodí Yamato a Musashi k němu náleželo pět starších bitevních lodí, 11 těžkých a dva lehké křižníky a 19 torpedoborců. Yamato a Musashi, dvě největší bitevní lodi světa, uvedené do služby v letech 1941 a 1942, měly výtlak 64 600 tun, hlavní výzbroj tvořilo 9 457 mm děl, vedlejší 655 mm, a 24 127 mm děl a o protiletadlovou obranu se staralo 120 rychlopálných kanónů. Navíc byly tyto lodi schopny vyvinout vysokou rychlost 27 uzlů. Byly mohutnější a mocnější než největší a nejnovější americká bitevní loď třídy IOVA. Bitevní loď Nagato, uvedená do služby v roce 1921, s 8406 mm hlavními děly odpovídala americké třídě Maryland, byla však o 4 nebo 5 uzlů rychlejší. Bitevní lodi Kongo a Haruna z první světové války, ale v 30. letech zmodernizované, každá z 8 356 mm hlavními děly byly původně stavěny jako bitevní křížník a charakterizovaly je typické pagodovité nástavby. Ve srovnání se staršími americkými loďmi Tennessee a Kalifornia, které byly vyzbrojeny každá 12 356 mm hlavními děly, byly sice Kongo a Haruna, pokud se týkalo palebné kapacity, v nevýhodě, ale na druhé straně byly podstatně rychlejší. I Yamashiro a Fuso, které už měly stejnou výbroj jako Tennessee a Kalifornia, překonávaly také tato americká plavidla v rychlosti. Velmi silná flotila byla japonských čern... či těžkých křižníků. Téměř všechny byly postaveny před válkou a většina z nich měla o 5 až 7 000 tun větší výtlak než americké těžké křižníky z téže doby. Japonci totiž při jejich stavbě nerespektovali tehdy platné omezení povolující u těžkých křižníků maximální výtlak 10 000 tun, zatímco američané je dodrželi. Tak jak určoval, určoval plán admirála Toyody, v Brunejské zátoce se první úderný svaz rozdělil na střední a jižní svaz. Daleko silnější střední svaz, kterému velel viceadmirál Kurita osobně, se stával z pěti bitevních lodí. Byly to Yamato, Musashi, Nagato, Kongo a Haruna. Deset těžkých křižníků, Atago, Maya, Takao, Chokai, Myoko, Haguro, Kumano, Suzuya, Tone a Chikuma. Dvou lehkých křižníků, Noshiro a Yahagi, a patnáct torpédoborců. Sední svaz zvedl kotvy v 8 hodin ráno 22. října a zamířil podle západního pobřeží ostrova Palavan na severovýchod. 15 hodin jej následoval podstatně slabší jižní svaz viceadmirála Nishimori, složený ze dvou bitevních lodí Yamašito, Yamashiro a Fuzoo, těžkého křižníku Mogami a čtyř torpedoborců. Aby se vyhnul oblasti, ve které se často objevovaly americké ponorky, nabral jižní svaz z počátku kurz přímo na sever. Teprve po několika hodinách obrátil na východ a plul balabackým průlivem mezi Bornéem a Palavanem do Sulůského moře. Řada námořních historiků považuje rozdělení prvního úderného svazu za nešťastné. Dokonce tvrdí, že to bylo fatální rozstříštěný sil. Faktem je, že bitevní rodi Fuso a Yamashiro byly nejstaršími plavidly této kategorie v japonském vojenském námořnictvu, a byli schopni maximálně rychlosti 24 uzlů. V prvním období války v Tichomoří sloužili výlučně jako výcvikové lodi. Jestliže mobilnost byla pro plavidla užitá v rámci plánu sho 1 jedním z předpokladů naděje na úspěch, pak jejich přítomnost v kuritově úderném svazu nebyla žádoucí neboť všechny ostatní lodi by jim museli přizpůsobovat svoji rychlost. Toto byl údajně hlavní důvod, který vedl admirála Toyodu k tomu, že z Fusoa a Yamashira a několika doprovodných plavidel vytvořil samostatnou skupinu pod viceadmirálem Nishimurou. Japonský autor Masanori Ito ve své knize Konec japonského císařského námořnictva uvádí, že toto rozhodnutí učinil za pobytu v Brunejské zátoce viceadmirál Kurita. Je však velmi nepravděpodobné, že by při akci, kdy šlo Japoncům doslova o všechno, mohl Kurita o tak závažném kroku rozhodnout sám. Při zastávce Brunejské zátoce sice vydal operační rozkaz, kterým nařídil rozdělení prvního údeného svazu, určil dobu odplutí obou skupin, jejich plavební trasy a stanovil časový plán operace. Ale je nepochybné, že tento operační rozkaz vycházel z příkazů, které Kurita obdržel od admirála Toyody. Přístupová trasa do Lajeckého zálivu, určená Nishimurovi a vedoucí Suruským mořem a Surigaovským průlivem, byla podstatně kratší než trasa Kuritova, který měl do zálivu v prout průlivem San Bernardino. Stanovení rozdílných traze zaručovalo, že pomalejší Nishimuru v svaz dorazí do sálivu ve stejnou dobu jako kuritovi lodi, takže obě uskupení budou sto udeřit na nepřítele současně. Kritici rozhodnutí o rozdělení prvního úderného svazu však tvrdí, že Nishimura měl v každém případě zůstat s kuritou. Kdyby to taktická situace vyžadovala, mohli Fuso a Yamashiro zvýšit rychlost na maximum, a pravděpodobně by se neopozdili za rychlejší skupinou natolik, aby jí v případě potřeby nedokázali poskytnout svými 24 356 mm děli účinnou pomoc. Místo toho se obě bitevní lodi a těžký křižník ocitli v surigalském průlivu v beznadějné situace. Navíc, i kdyby do Lajeckého zálivu prorazili, koordinovat tváří v tvář silnému nepříteli postup s hlavními kuritovými silami, což byl jeden ze základních předpokladů úspěchu operace, bylo prakticky vyloučeno. Kritici Toyodova rozhodnutí však při své argumentaci pomíjejí jednu významnou skutečnost. Je totiž možné položit otázku. Došlo k rozdělení prvního úderného svazu kvůli rozdílným rychlostem jeho lodí, nebo proto, že tím Toyota sledoval strategický záměr, to jest vytvoření situace, za které může japonské loďstvo na nepřítele udeřit ze dvou směrů. Kuritovo uskupení ze severu a Nishimurovo z jihu? Jak později uvidíme, nechybělo mnoho a tato strategie mohla pro Američany znamenat katastrofu. Neboť zatímco odráželi útok Nishimury, do týla jim vpadl Kurita. Lze tedy říci, že do značné míry jde o akademickou diskuzi a kritika rozdělení japonského rodstva u Lajet je zmiňována jen pro úplnost výkladu o největším námořním střetnutí v historii lidstva. Dalším námořním uskupením, podílejícím se na operaci Sho 1, byl druhý úderný svaz viceadmirála Kiyohideho, Simi Shimi. Shimi. Kiyohideho Shimi, tvořený těžkými křižníky Nači, což byla Shimova vlajková loď, a Agashira, lehkým křižníkem Abakuma a sedmi torpédoborci. Původně byl tento svaz pověřen obranou severovýchodní části japonských ostrovů. Po bitvě ve Filipínském moři bylo v srpnu 1944 japonské loďstvo reorganizováno a druhý úderný svaz byl přidělen k prvnímu mobilnímu noctvu viceadmirála Ozavy, se kterým také až do poloviny října prodělával výcvik ve vnitřním moři. Pak přišla námořně letecká bitva u Tchajvanu a japonské vrchní velení Šimovi nařídilo, aby vyplul stíhat údajně prchajícího nepřítele a současně zachraňovat sestřelné piloty. Druhý úderný svaz byl pro tento úkol vybrán především vzhledem k vysoké rychlosti svých lodí. Když však dorazil do operačního prostoru, Šima zjistil, že proti němu stojí mohutné a plně bojeschopné nepřátelské lodstvo, se kterým se utkat by bylo čirou sebevraždou. Proto nic neriskoval a rychlostí 34,5 uzlu se stáhl do bezpečí k ostrovu Amany Oshima v souostroví Ryukyu. 18. října byl druhý údený svaz pověřen novým posláním. Měl fungovat jako hlavní hladinové uskupení v rámci protivýsadkových operací, jejich cílem mělo být znovu získání území obsazených nepřítelem. V polovině října 1944 takové operace byly spíš s božným přáním než reálnou možností. Japonské loďstvo v tuto dobu nedokázalo zabránit novým spojeneckým výsadkovým akcím, a jak potom by mohlo pomýšlet na dobývání nepřítele získaných pozic. Po válce se také někteří důstojníci námořního oddělení hlavního stanu vyjádřili v tom smyslu, že vlastně tímto rozhodnutím bylo jen maskováno zcela nerozumné vyslání Šimova svazu stíhat takzvaně poraženého nepřítele. V souvislosti s novým posláním byl druhý údený svaz podřízen vediteli lodstva jeho západní oblasti viceadmirálu Guiničimu Mikavovi a odeslán na základnu Mako v Peskadorských ostrovech. Tam měl vyčkat Mikavových rozkazů. Žádné však nepřišly, což bylo vzhledem k výše uvedenému zcela pochopitelné. Lodstvo jeho západní oblasti jmenovalo se to anglicky Southwest Area Fleet, s velitelem Manile, zahrnovalo první flotilu námořního letectva viceadmirála Onishiho, druhou flotilu námořního letectva viceadmirála Fukudemeho a první svaz ponorek viceadmirála Shigeyoshiho Mivy a transportní skupinu viceadmirála Naomasi Sankorojua s těžkým křížníkem Aoba, lehkým křížníkem kinu a čtyřmi torpé doborci. Zdánlivě šlo o mocné uskupení. Jeho síla však spočívala ve svazech námořního letectva, operujících, operujícího z pozemních letišť. Pokud se týkalo hladinových plavidel, stal se jeho hlavní součástí právě Šimův druhý údený svaz. Ale jenom nakrátko. 21. října ráno obdržel Šima z velitelství svojeného loďstva rozkaz, aby dal tři ze svých sedmi torpedoborců k dispozici pro transportní službu mezi základnou Takao na západním pobřeží Tchajvanu a Manilou. V poledne dostal prostřednictvím Mikavova velitelství další pokyn ze štábu spojeneckého loďstva. Zněl, považujeme za žádoucí, aby druhý operační svaz pronikl z jihu Surinkaovským průlivem do Lajeckého zálivu a spolupracoval s prvním úderným svazem. Je zarážející, jak neurčité formulace bylo užito a přitom mělo jí to účast svazu na operaci klíčového významu. Během jednoho týdne to už byla třetí zásadní změna v jeho podání. Nebylo divu, že si viceadmirál Šima postěžoval, že je s jeho svazem zacházeno jako s nevlastním dítětem. Nicméně v 16 hodin Šimovi tři křižníky a čtyři torpédoborce opustili makao, Mako, a zamířili do koronské zátoky v jižní části ostrova Busu, Busuanga, ležícího mezi Palavanem a Mindorem. Teprve během plavby byl Šimo seznámen s operačními rozkazy vydanými pro Kuritovo a Nishimurovo uskupení. A tak bych předchozí porady, bez konkrétních případů od Kurity, příkazů od Kurity nebo Nishimury a bez přesnějších informací o nepříteli, pouze s obecnou představou, že má sloužit jako zadní vojny Šimulova svazu, Šima opustil ve dvě hodiny ráno 24. října Korunskou zátoku a směřoval Mindanajským mořem k Surigaoskému průlivu. Další vážné pochybení admirála Toyody a štábu Spojeného loďstva spočívalo v tom, že nebyla vyjasněna otázka velitelské pravomoci, nebo podřízenosti viceadmirálu Šimi a Nishimory Je téměř jisté, že záměrem Toyody a jeho štábu bylo, aby formacím, které vyplouvaly do Lajetského zálivu s Surigaovským průlivem, velel Nishimura. Jeho síly byly daleko mocnější a vedl útok. Tento záměr však nebyl v Toyodově operačním rozkaze jasně, a jednoznačně vyjádřen. Navíc v operačním rozkaze bylo Šimovo uskupení nazváno Útočným svazem, stejně jako uskupení viceadmirála Kurity, ale Nishimura podle operačního rozkazu velel pouze noční bojové jednotce. Vzhledem k svému titulu měl tedy surigalským silám velet Šima, neboť byl postaven na roveň Kuritovi a formálně byl o stupeň výš než Nishimura. Výsledkem toho všeho byl zmatek a neexistoval zřejmě důvod, proč by Šima přijímal rozkazy od Nishimury a naopak Nishimura velící silnějšímu úskupení neviděl žádný důvod, aby se podřizoval Šimovi. Francouzský námořní kapitán André Dalbas ve své knize o japonských námořních operacích za druhé světové války navíc upozorňuje na skutečnost, že osobní vztahy mezi Šimou a Nishimurou byly velmi špatné vzhledem k incidentu, k němuž mezi nimi došlo v minulosti. Prostě spolu nemluvili. Za této situace samozřejmě nebyla ani naděje, že by nejasnosti způsobené nepřesnostmi v operačních pokynech mohli oba viceadmirálové napravit z vlastní iniciativy. Naopak. Skutečnost, že během operace spolu vůbec neudržovali spojení, spíš svědčí o tom, že se vzájemně ignorovali. Výsledkem všech těchto zmatených okolností bylo, že při akci, ve které byla dána v sásku sama existence hlavních sil japonského loďstva, zcela vázla spolupráce velitelů dvou formací. Nishimura do pludilaického závislu nezávisle na Šimovi. A stejně nezávislý Šima se rozhodl následovat jej až s hodinovým odstupem. 21. říjen byl pro americké ponorky Darter, které velel fregatní kapitán David McClintock a Dace s velitelem fregatním kapitánem Klagettem, jedním z dlouhé řady dnů lítkova, lítkové plavby zahájené před třemi týdny. Jejich operačním sektorem byla oblast Balabackého průlivu mezi ostrovy Borneo a Palavan a palavanské úžiny mezi Palavanem a západně od něj se nacházejícími nebezpečnými mělčinami. 12. října Dartr a Dejs torpédovali a potopili dvě japonské nákladní lodi a dalších deset dnů se nestalo nic, co by stálo za pozornost. Posádky už začaly pocitovat únavu z monotonní z rutiny nepřetržitých služeb a líde. Ale již za dva dny se měly obě ponorky vydat na zpáteční plavbu na australskou základnu, kdy je čekala čerstvá strava, pošta z domova a především dva týdny dovolené. Těšili se všichni. V dopoledních hodinách 21. však došla rádiová zpráva o spojeneckém vylodění na lajet. Fregatní kapitán McClintock, služebně starší než Klaget a proto i velitel této miniaturní vlčí smečky o dvou plavidlech, byl od tohoto okamžiku přesvědčen, že pokud se Japonci pokusí svým loďstvem proti invazním silám zasáhnout, zvolí nejkračší cestu a ta musí vést balabackým průlivem anebo palavanskou úžinou. A měl pravdu. Právě touto trasou pluli lodi první úde, u prvního úderného svazu viceadmirála Kurity, o něm spojenecká spravodajská služba nic nevěděla. Od chvíle, kdy opustil kotviště u ostrova Lingá, krátce po půlnoci, z 21. na 22. října, zaznamenal radiolokátor Dartru skupinu rychle plujících lodí mířící na severovýchod. O spozorování nepřátelského hladinového uskupení byl okamžitě informován i velitel Dejs, fregatní kapitán Kleget. Začalo první dějství dosud nevýdaného námořního dramatu, nazvaného Bitva o Laecký záliv. Protože informace hovořila o rychle plujících lodích, nebylo možno ztrácet ani minutu. Dejs neprodleně vyrazila plnou rychlostí na severovýchod aby včas dosáhla postavení, ze kterého by mohla nepřátelské uskupení napadnout. Brzy se znovu ozval Darter. Oznamoval, že jde o japonský operační svaz, upřesnil jeho kurz a současně sděloval, že vzhledem k tomu, že nepřítel půle rychlostí 20 uzlů, může se pouze snažit nestratit jej z dohledu. Nicméně hlášení Dartru, umožňovalo užít klasickou taktiku vlčích smeček. Zatímco na jihu Dartr nepřítelé sledoval a dodával rozhodující informace, na severu mohla Dejs zaujmout postavení nejvhodnější k útoku. Rychlý propočet ukázal, že je 100 nepřátelská plavidna napadnout za rozbřesku. Zdánlivě jasný a jednoduchý plán však skrýtal jedno velké riziko. Místo, kde mělo dojít k útoku, se nacházelo ve východní polovině operační oblasti obou ponorek, v jižní části Jihočínského moře a v prostoru, kterému se dosud vyhýbali, jak jen mohli. Na mapách byl dnes ne náhodou pojmenován nebezpečnými mělčinami. Oplývá nespočetnými podmořskými útesy, mělčinami a skálními hřebeny, dosahujícími až k hladině. A nebo jen nepatrně nad ní vyčnívajícími. Na mapy, mi, kterými byly ponorky vybaveny, se nedalo spolehnout. Byly zastaralé a velmi nepřesné. <kly> Přes obrovské riziko však nebylo jiné cesty, než plout nebezpečnými vodami nejvyšší rychlostí a několik hodin. Jen tak mohla být ponorka včas na správném místě. Všichni věděli, že jde o příležitost, jaká se může naskytnout jen jednou v životě a nechtěl ji promarnit. Nespočetněkrát navigátor pohlédl do mapy, ověřoval kurzy, rychlosti a časy jak Dejs, tak i nepřítele. Občas se u něj zastavil velitel s otázkou, jak jsme na tom. Navigátorova odpověď vždy zněla podle plánu. Dostaneme se do útočného postavení včas. Kleget hned na to spěchal na velitelské stanoviště, ale ti, co byli poblíž, zaslechli, jak navigátor ještě zamumlal, doufám. A tak zatímco se ponorka hnala po černé hladině, zanechávají za sebou světelkující stopu z čeřené vody, více než sedmi desítkám mužů na její palubě nezbývalo než doufat, že vše dobře dopadne. Podařilo se. Ve čtyři hodiny třicet minut, ještě za tmy, Dejs dosáhla stanovené pozice. Do předpokládaného kontaktu s nepřítelem zbývalo necelých 30 minut. Posádka obsadila bojová stanoviště a ponorka zvolna proplouvala po linii západ-východ. V pravidelných intervalech se obracela o 180 stupňů a minuty uplývaly. Obsluha radiolakátoru nespouštěla zrak stmavé matnice přístroje v očekávání, kdy se objeví světlé body označující nepřátelský operační svaz, zvěže vyhlížely dalekohledy přitisknutými k očím lídky. Čas plynul a po nepříteli nebylo ani stopy. V pět hodin patnáct minut se už začala neodbitně vtírat myšlenka, zda při výpočtech a navigaci nedošlo k osudové chybě. Po několika dalších minutách však bylo jasno. Depeše z Dártru sdělovala. Za rozbřesku nepřítel změnil kurz doleva. Stalo se totiž to, že Dartru se rychle plující Japonci během noci vzdálili. Když nad ránem fregatní kapitán McClintock spozoroval, že nepřítel mění kurz, musel předtím, než upozorní Dejs, získat jistotu, že jde o změnu základního kurzu a ne jen o krátkodobé odbočení. Věděl, že Days už je v ideálním postavení pro útok a obdrží unáhlenou a chybnou informaci, odpluje. Ale potřebnou jistotu nabil Mac Clintok příliš pozdě na to, aby ještě bylo možné učinit protiopatření. Dejs se sice okamžitě přesunula na západ, blíž k nebezpečným mělčinám v naději, že se snad přeci jen nepřátelské lodi objeví, ale všechno úsilí bylo marné. Japonský operační svaz zmizel, jako by se propadl do hlubin oceánu. Zklamání bylo nesmírné. Nepřítel unikl, a jen slabou útěchu přinášelo vědomí, že nadřízeným bylo včas odesláno varování o silném uskupení japonských plavidel plujících západně od Palvanu na sever. Před polednem 22. října Dejs přerušila neúspěšné pátrání a zamířila na jich k Balabackému průlivu. Protože šlo o poslední den v operační oblasti, a v noci už měli obě ponorky začít s návratem na základnu, <kly> nařídil frekatní kapitán Klaget důkladnou kontrolu zásob pohoných hmot, mazacích olejů a potravin. Byly připraveny mapy pro zpáteční plavbu a stanovená trasa. Ale přesně v poledne přišla z jihozápadno západno tichomorského ponorkového velitelství kontradmirála Ralfa Christyho Depeše, oznamující, že dálkový letecký průzkum spozoroval v operační oblasti Dartru a Days nepřátelský konvoj mířící na jich. Všechny přípravy na zpáteční plavbu byly okamžitě zastaveny a obě ponorky dohodly rádiem místo, kde se setkají, aby velitelé upřesnili plán útoku na nepřátelský konvoj. K setkání došlo o půlnoci z 22. na 23. října. Velitelé si vyměnili vzkazy, a zatímco je studovali a hlídky ve věžích na sebe volali megafony, obsluha radaru na Dartru ohlásila kontakt v maximální vzdálenosti. Operátor upozorňoval, upozorňoval, že může jít o deštěvou přeháňku. Nebyl si prozatím vůbec jist tím, co jeho aparatura ve vzdálenosti téměř 30 kilometrů zaznamenala. Nicméně Dejs byla okamžitě informována. Byla 1 hodina 16 minut po půlnoci. V první chvíli padlo na adresu operátora na Dartru několik veselých poznámek, ale situace se blesku rychle změnila, když radar na Dejs kontakt nejen potvrdil, ale identifikoval jej jako skupinu lodí. O minutu později McClintock zavolal na Klegeta megafonem. Jdeme do toho! Obě ponorky vypluly neznámým plavidnům v síc. Netrvalo dlouho a radarové obrazovky prozradili, že nejde o řadový konvoj, ale uskupení bojových lodí. První odhad zněl, že je to jedenáct velkých lodí a šest torpedoborců půjících ve dvou kolonách. Tato informace byla promptně odeslána kontraadmirálu Christýmu a v 6 hodin 20 minut ráno 23. října ji obdržel velitel třetího loďstva admirál Holzy i když byla nepřesná, ve skutečnosti šlo o deset těžkých křižníků a pět bitevních lodí, rozdělených do dvou kolon, chráněných po stranách a uprostřed dvěma lehkými křižníky a 12 torpedoborci. Bylo to jedno z nejdůležitějších hlášení o kontaktu s nepřítelem za celou dobu války v Tichomoří. Darter Days objevili střední svaz viceadmirála Kurity mířící do Lajeckého zálivu. <kly> po celý zbytek noci obě americké ponorky nejvyšší rychlosti, jaké byly schopny, to jest kolem 19 uzlů, zkracovaly vzdálenost dělící jej o nepřítele průjícího v tu dobu rychlostí asi 16 uzlů. Fregatní kapitán McClintock oznámil rádiem na Days svůj bojový plán. Darter zaujme postavení před levou, poněkud dopředu vysunutou kolonu, Nepřátelských plavidel a Dejs zhruba opět mil vpravo od něj. K útoku dojde za rozbřesku. Pokud nepřítel změní v tu dobu kurz, tak jak to udělal před 24 hodinami, rozmístění obou ponorek zaručí, že alespoň jedna z nich bude schopna jej napadnout. McClintock i Klaget se z předchozího zklamání dostatečně poučili. V pět hodin 25 minut se Dártr nacházel asi 20 kilometrů před levou japonskou kolonou. V jejím štěle pluli tři těžké křižníky. Ponořil se a v 6.09 se ještě přiblížil k její plavební dráze. Fregatní kapitán McClintock hodl zaútočit z východu ve chvíli, kdy se začne rozednívat. Days v tu dobu zaujala postavení, ze kterého mohla napadnout pravou kolonu japonských lodí. Když krátce po páté hodině Dertr zmizel z jejího radaru, též se utkryl pod hladinu. Viceadmirál Kurita se dopustil neodpustitelné chyby, která útok obou amerických ponorek významným způsobem ulehčila. Před formace těžkých lodí neumístil lídkové torpedoborce, a to ani za situace, kdy jeho radisté museli zachytit rádiovou korespondenci kterou McClintock a Traget upřesňovali poslední podrobnosti útoku a kdy jasné počasí zvyšovalo nebezpečí, že jeho lodi mohou být nepřátelskými ponorkami spozorovány. Za toto pochybení měl japonský velitel zakrátko tvrdě zaplatit. Darter a Dace nemuseli dlouho čekat. Rozhodující okamžik pro Darter přišel v 6 hodin 32 minut, kdy ze vzdálenosti pouhých 900 metrů vystřelil ze svých šesti předních torpedometů na těžký křižník Atago, vedoucí loď levé japonské kolony a vlajkovou loď admirála Kulit. Fregatní kapitán McClintock později řekl, poté, co jsme vypálili dvě torpéda do něj a jedno před něj, proplouval cíl tak blízko nás, že jsme nemohli minout, proto jsme jej zbývajícími torpédy pokropili po celé délce. Po vystřelení první série torpéd se americká ponorka rychle obracela doleva, aby mohla zamířit zadní torpedomoty na druhou loď japonské kolony, těžký křižník Takao. Minutu po zahájení manévru se ozvaly v těsném sledu za sebou čtyři exploze. Čtyři torpéda z první salvy zasáhla vlajkový křižník Atago. Hned poté dal fregatní kapitán McClintock vypálit smrtonosné válcovité střely ze čtyř zadních torpédometů na Takao, vzdálený asi 1500 metrů. V 6.34 dvě z nich našly svůj cíl. Jedna exploze odtrhla japonskému křižníku kormidlo a dva šrouby, druhá vyrvala v jeho boku velký otvor a způsobila zaplavení tří kotelen. McClintock ubezpečen, že i útok na Ka Takao se zdařil, obrátil periskop, periskop k první zašlezené lodi. Těžký křižník takový byl tak blízko, že fregatní kapitán musel periskopem otáčet, aby jej mohl obhlédnout po celé délce. To, co uviděl, mu doslova vzalo dech. Japonská loď byla od přídě pozáď zahalená oblaky černého kouře, ze kterého na mnoha místech problestovaly plameny požárů. Už v tuto chvíli měla zaboren, zabořenou příď a bylo zřejmé, že se rychle potápí. Přestože to byla fascinující podívaná, McClintock se jí nemohl kochat dlouho, nebo čtyři japonské torpedoborce už zaměřovali Darter sonarem a nebezpečně se přibližovali. Stáhl periskop a ponorka se rychle nořila do hlubin. Torpedoborci svržené hlubinné pumy naštěstí explodovali ve značné vzdálenosti a neublížili jí. Kolovali zvěsti, že těžké japonské křižníky třídy, které náležela Atago, mají trojitý trup a jsou prakticky nepotopitelné. Pro Atago však nebylo záchrany. V 6 hodin 53 minut, 18 minut poté, co se do jeho boku zabořilo první torpédo, zmizel pod hladinou. Na místo jeho potopení připlul torpédovorec Tišinami, aby vytáhl z vody viceadmirála Koritu a důstojník jeho štábu. Japonské torpédoborce zachránili ještě řadu trosečníků, ale 360 mužů z posádky, posádky Ataga zahynulo. Když se Kurita usužil a vzpamatoval z děsivého zážitku, převzal taktické velení středního svazu viceadmirál Matome Ugaki, velitel první divize bitevních lodí. Až v 1550 Kurita přestoupil na bitevní loď Yamato, kde vstyčil svou vlajku a znovu se ujal velení svazu. I velitel druhé americké ponorky, fregatní kapitán Kleget, ruku jedí periskopu a sledoval pohromu, které, kterou v levé japonské koloně způsobil Dartr. Viděl hořící atagy a vzrušeně popisoval drama na hladině. Muži v jeho blízkosti diktivě naslouchali každému slovu. Už se blíží, oznámil Kleget, když zahlédl čelo připlouvající pravé japonské kolony. Vydal sérii rozkazů upřesňujících údaje pro obsluhu torpedomotů a se slovy první dvě necháme projet, jsou to jen těžké křížníky. Čekal, až se v kříži periskopu objeví třetí loď. V tom okamžiku dal povel k odpálení šesti torpéd. I třetí plavidlo jako japonské kolony byl těžký křižník. Byla to Maya, loď stejné třídy jako Atago a Takao. A teprve za ní pluli dvě lodi, jejichž potopení nebo i jen vážnější poskoření muselo být snem každého spojeneckého ponorkového velitele v Tichomoří. Byly to bitevní kolosy Yamato a Musashi. Je možno se ptát, proč fregatní kapitán Kleget nevyčkal ještě jednu minutu, než se před jeho torpédomety ocitla Yamato, vlajková loď viceadmirála Ugakiho. Vše svědčí o tom, že Kleget pokládal už třetí loď v linii, zabitevní, neboť vlášení odeslaném hned po akci rádiem veliteli sedmého loďstva viceadmirálu Kinkadovi oznamoval a Kinkade v tomto smyslu také informoval velitele loďstva Spojených států admirála Kinga, že pravděpodobně potopil bitevní loď třídy Kongo, plující v uskupení 11 lodí, zahrnujícím bitevní lodi, křižníky, torpédoborce a letadlovou loď. Velké japonské lodi Kuritova svazu udržovaly rozestup 500 metrů. Kleget měl periskopem jen omezený výhled a rozhodovat se musel rychle. Nutno vzít v úvahu i atmosféru té chvíle, naplněné mimořádným nebezpečím pro útočící ponorku, a s tím související obrovské nervové vypětí, kterému byl vystaven její velitel. Za těchto okolností mohlo i z uskušeného důstojníka snadno dojít k omylu v rozpoznávání kategorie japonských plavidel včetně chybného konstatování, že je mezi nimi i letadlová loď. V každém případě Klegetovo rozhodnutí znamenalo rozsudek smrti nad těžkým křižníkem Maja. Čtyři z šesti vystřelených torpéd jej zasáhla. Po odpálení šestého torpéda Deis na nic nečekala a snažila se uniknout hlubokým ponořením. Během sestupu se ozvalo napřed slabé, ale rychle zesilující praskání podobné zvuku, jaký vzniká při mačkání celofánu. Zkušení příslušníci posádky, kteří už zažili nejednu bojovou plavbu, tento zvuk již znali. Věděli, že praskají lodní pláty a že se roď rozpadá. Děsivý zvuk však přicházel z takové blízkosti a byl tak intenzivní, že je pojela hrůza, že se nebortí trup japonského plavidla, ale ponorky Days. Klaget okamžitě nařídil prověřit stav všech částí ponorky, a během těch několika sekund, než došla hlášení, že je vše v pořádku, nikdo téměř nedýchal. Kleget si však uvědomil další možné nebezpečí. Jestliže jsou zvuky provázející smrtelnou křeč japonské lodi tak hlasité, nepotápí se přímo nad nimi a nedopadne na ponorku, následoval blesku rychlý rozpad, rozkaz odplout plnou rychlostí. Dejs vyrazila, ale strašidelné zvuky byly všude kolem. Trvalo hodnou chvíli, než začaly slábnout za její zádí. Z křižníku Maja v tu dobu už nezbylo na hladině nic. Po obrovité explozi muničních skladů rozbitý vrak zmizel v lubinách. Dej však stále nebyla mimo nebezpečí. Zaútočili japonské torpédoborce. Hlubiné pumy vybuchovaly na všech stranách. Tlakové vlny ponorkou divoce otřásaly. Praskaly žárovky. Otevírala se dvířka skříněk, věci vypadávaly, vše, co nebylo upevněno, se kácelo. K v výkonný důstojník, korvetní kapitán Benítez o těchto dramatických minutách napsal: Japonci řádili jako po minutí a my jsme měli strach. Po nějaké době, připadající posádce bezmocné ponorky jako celá věčnost, se nepřátelské torpedoborce stáhly. Konečně byl klid. Dejs zůstala ještě chvíli ponořena a pak vystoupila k hladině na periskopovou hloubku. Fregatní kapitán Kleget obhlížel hladinu. Byla prázdná. Japonský svaz na rozkaz viceadmirála Ugakiho vysokou rychlostí 24 uzlů odplul. Days zamířila na sever a netrvalo dlouho a na obzoru se objevily stožáry. Byl to dartrem poškozený křížník Takao, který strážili dva torpedoborce a dva letouny. V 9.20 vysunul periskop i fregatní kapitán McClintock. Naskytl se mu stejný pohled. Pět hodin se obě ponorky snažily přiblížit se k japonskému křižníku na vzdálenost alespoň kolem 4000 metrů, která by umožnila zaútočit torpédy. Každý pokus však torpédoborce zmařili. Navíc se ukázalo, že křižník nebyl tak beznadějně ochromen, jak se zpočátku zdálo. Japoncům se podařilo uvést jeho stroje v chod a v odpoledních hodinách s torpedoborci stále kroužícími kolem rychlostí šesti uzlů zamířil na jeho východ. Oběma ponorkám nečinilo žádnou potíž jej mít stále na dohled. Ale bylo, zřejmě, bylo zřejmé, že útok za světla se nezdaří. Fregatní kapitán McClintock proto rozhodl, že budou japonskou skupinu sledovat a pokus o konečnou likvidaci křižníků podniknou v noci. Po setmění půli Darter a Dejs nějakou dobu vynořeny a kolem 20. hodiny hodli zautočit. Přivlížovací manévr však byl přerušen ve 23.06, když radarový detektor Dartru zachytil elektromagnetické signály vysílané nepřátelským radiolokátorem. McClintock se znovu radil s Klegetem a došli k závěru, že jedinou nadějí je útok vedený pod hladinou. Všechny plány však vzali za své. V jednu hodinu, pět minut a to 24. října. Stále ještě na hladině plující dártr najel na korálový útes. Proplout palavanskou úžinou širokou 25 mil ohraničovanou na jedné straně rozeklaným pobřežím ostrova Palavan a na druhé straně nebezpečnými mělčinami není jednoduchou záležitost ani za dne. A Darter a Dejs křižovali v těchto vodách již 24 hodin. Značnou část této doby pluli ponořeny, což podstatně stěžovalo navigaci, neboť nebylo možno se orientovat podle palavanského pobřeží a při vynoření zatmy mraky bránili v přesné orientaci podle hvězd. Aby se vyhnul lítkujícím japonským torpédoborcům, zvolil fregatní kapitán McClintock trasu vzdálenou 7 mil od jedné z mělčin, ale ani to nebyla dostatečně bezpečná vzdálenost. <kly> Stačil o půl uzlu chybný odat rychlosti vodního proudu, aby se darter z vytčené strany odklonil a rychlostí 17 uzlů tvrdě narazil na zrádný korálový řeven, který příliv skryl pod hladinou. Ponorka na útes doslova vyjela. Dokonce i její šrouby se ocitly nad hladinou. Luk provázející náraz byl tak silný, že jej zachytil i akustický lokátor jednoho z japonských torpédoborců, který se poté přiblížil na vzdálenost necelých 6 mil. Naštěstí pravou příčinu známého zvuku nedokázal rozpoznat a tak se zase stáhl. Rádiová depeše oznamující tragickou nehodu postavilo fregatního kapitána Klegeta před těžké rozhodování. Má se dál snažit potopit pomalu plující japonský křížník nebo odplout na pomoc dártru? Nebylo snadné smířit se s tím, že napůl ochromený nepřítel unikne za situace, kdyby zřejmě jedno dobře zamířené torpédo stačilo k dalšímu skvělému vítězství. Na druhé straně by to z největší pravděpodobností znamenalo odsoudit k smrti posádku dártru bezmacně uvázlého na Mělčině v Palavanské úžině. Klaget se nerozhodoval lehce, ale když nakonec oznámil, že Dejs popluje k Dartru, souhlasila s ním celá posádka bez jediné výjimky. O hodinu a půl později již měla Dejs Dartr na dohled. Byl tak vynořen z vody, že vypadal jako loď spočívající v suchém doku. Jeho posádka se zatím snažila jej odlehčit v naději, že za nejvyššího přílivu se snadněji uvolní. Vše, čeho bylo možno se zbavit, včetně kotev, munice, většiny zásob všeho druhu, bylo svrženo do vody. Ve dvě hodiny 26 minut dosáhl příliv nejvyššího bodu, ale dárt se nehnul ani o centimetr. Na vyzněla i snaha jej rozhoupat, aby sklouzl do hlubší vody. Mezitím se Dejs pokoušela co nejvíc přiblížit k zádi dártru a přetáhnout lano. Byl to nesmírně nebezpečný manévr, při kterém se Dejs sama ocitla ve vzdálenosti necelých 50 metrů od útesu a navíc musela čelit nevyspatetelným vodním proudům. Brzy se potvrdilo to, co téměř všichni tušili od začátku. Darter uvázel na útesu tak pevně, že ani spojené úsilí obou posádek jej nemohlo osvobodit. Nezbylo, než se s tímto faktem smířit bylo proto rozhodnuto ponorku opustit a ještě před rozedněním ji zničit. Na palubě dártu byly rozmístěny 25-kilogramové nálože výbušnin a jeho posádka se začala v gumových čunech přemístit na Dejs. Jako poslední jej opustil ve 4 hodiny 39 minut fregatní kapitán McClintock. Poté Dejs odplula do bezpečné vzdálenosti a všichni čekali mohutnou explozi časovaných náloží, po kterých se dártr rozpadne na kuse. Na kusy, ale místo toho se ozvala jedna nebo dvě slabé detonace, které ponorce nijak znatelněji neublížily. Zbývala jediná možnost. Daisy musela zničit torpédy. Měla ještě čtyři poslední. Dvě vylétla z torpédomotů proti boku Dartru, ale obě explodovaly po nárazu na útes. Darter se jen otřásl. Nic víc se nestalo. Daisy zaujala postavení za jeho zádí a odpálila zbývající dvě torpéda. Výsledek byl stejný. Darter vězel na útesu příliš vysoko a jeho trup nebylo možno zasáhnout. Bylo pět hodin třicet minut, východní obzor se začínal rozjasňovat a vystala naléhavá otázka, co teď. Darter bylo třeba zničit za každou cenu a tak fregatní kapitán Klaget nařídil připravit k, palubě, k palbě palubní dělo. 25 členná obsluha vyběhla na horní palubu, odkyla 102, mil, 102 mm dělo a připravila munici. Za pár minut se jeden granát za druhým zarejval do trupu dartru na čáře ponoru. Ale situace, ve které se Dejs v tuto chvíli nacházela, byla velmi nebezpečná. Byla stále v prostoru, kde předchozího dne napadla nepřátelstvé loďstvo. Rychle se rozednívalo a vůbec se nedalo vyloučit, že se objeví japonské letouny nebo plavidla, když, z jiného, když ne z jiného důvodu, tak proto, aby ověřili, zda po, zda po potopení dvou těžkých křižníků přece jen nezůstaly na hladině Kdyby se Dej musela rychle ponořit, mohlo to znamenat tragédii pro řadu mužů z obsluhy palubního děla. Byli sice velitelem upozorněni, aby se v tom případě pokusili doplavat k útesu, ale taková naděje na záchranu byla jen slabou útěchou. To, čeho se všichni obávali, se stálo po odpálení 21. granátu. Hlídka na velitelské věži vykřikla Letoun! Vzdálenost 6 mil! V následující vteřině fregatní kapitán Kleget vydal rozkaz Opustit palubu! Ponořit! Průlez do velitelské věže, jediný přístup do nitra ponorky, měl v průměru necelých 65 cm. Ale pod sebezáchoví dokáže v kritické situace zázraku. zázraky. Všech 25 mužů se k němu vrhlo. Někteří se běhli po žebříku, jiní po něm sklouzli, další byli prostě schozeni, někdo se dostal no, dolů nohama napřed, někdo po hlavě, někdo přistál na zádech. Palovnímu důstojníkovi se podařilo uzavřít poklop na, sek, na sekundu před tím, než Deis zmizela pod hladinou. Všichni se připravili na výbuchy pum, o kterých nepochybovali, že se zakrátko ozvou. Stalo se tak po pár minutách, ale pumy nedopadaly v blízkosti Deis, místo toho se ozývaly jen zdálené tlumené expoze co se přihodilo, objasnil hlas anonymního námořníka, který za napětého ticha ponesl. Ten trouba bombarduje dártr. Bylo to jediné možné a určitě správné vysvětlení. Japonský pilot uviděl na hladině dvě ponorky. Jedna začala blesku rychle mizet pod vodou a druhá se podle něj opozdila. Vybral si proto snadnější cíl a náklad pum vysypal na opuštění dártr. Teď už nezbývalo než doufat, že se mu podařilo to, oč se po neúspěchu demoličních náloží pokoušela Dejs svými torpédy a dělem. Když pominulo první zrušení nad šťastným únikem z hrozícího nebezpečí, byla s Obamami vyslovená otázka, zase všichni muži obsluhy palovního děla dostali včas do bezpečí. Dvakrát dal velitel přepočítat posádku. Teprve pak si mohl oddechnout. Nechybněl nikdo. Víc už fregatní kapitán Kleget nechtěl pokoušet osud. Dejs nabrala kurs k australskému Freemantlu. Přes ztrátu Dartru bylo možno tuto bojovou plavbu považovat za vysoce úspěšnou. Nepřítel ztratil dva těžké křižníky, třetí byl vyřazen na dlouhou dobu a spojenecké velení bylo včas varováno, že se k Filipínám blíží silný svaz nepřátelských hladinových plavidel. Návrat na základnu trval 11 dnů když k 74 mužům posádky Dejs přibylo 81 příslušníků posádky Dartru, o pohodlí, které i za normální situace je na ponorkách velmi diskutabilní, se nedalo vůbec mluvit. Námořníci spali i na prázdných plošinách, sloužících k uložení torpéd. Ke konci plavby docházely potraviny a tak poslední dny zbyla jen houbová polevka a ošizené sendviče. Ale, jak prohlásil o rok později fregatní kapitán Kleget v rozhovoru pro list New York Times, dobrosrdečnost a kamarádství ponorkářů způsobili, že to, co se mohlo stát nesnesitelným, se změnilo v příjemnou plavbu.